něco. Co děláš? Já přijdu kučaky. Dobrý. Ty kalotky. Dikes. To dikes okej. Čověče! Dikes okej. Dělení čaj. Dělej pejloj. Ale máš teklinu. Ty točíš? Víš, jak miluju Boha. Miluju ženskou. Víš jak. Šimon se furt točí okolo. Šimon je majda. Šimon je Vyběhám ze Já se pochcela. Stop. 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 Radši. A. A. Ty vole, mě to